Zápas byl od začátku docela vyrovnaný. Každopádně Otrokovice se dostali do vedení 3-1. V kterém momentě jste se dostali do hry vy? To je strašně těžký říct. Podle mě jsme od druhé třetiny byli lepší na balónu, akorát jsme tam udělali dvě chyby, z kterých vlastně nás Otrokovice potrestali a dostali se do vedení. A měli tam vlastně ještě šanci na 4-1 trefili břevno, my jsme se proti útoku vlastně snížili na 3-2, to si myslím, že to je rozhodující okamžik zápasu, kdy Otrokovice odskočili do vedení o 3 branky, tak už by to bylo pro nás jako velice složité to otáčet, ale díky tomu, že jsme se dostali vlastně na distanc jedné branky, tak nás to nakoplo a na základě toho podle mě jsme i vlastně ten zápas otočili a myslím si, že zasloužili, bereme 3 body dneska. Vyvíjel se zápas od začátku podle představ? Jakkoliv jsme prohráli, tak se určitě podle představ nevyvíjel. První třetina byla taková jamová z naší strany. Měli jsme se dostat do tempa, ale jak jsem už řekl, od druhé třetiny už to bylo lepší i na balónu. A myslím si, že tam, jak jsem už řekl, že zasloužený čas. Díky. Které okamžiky byly v dnešním utkání klíčové? Tak už to tady zaznělo, Luděk Ondráček to pojmenoval 100%. To znamená, první třetina byla velmi, velmi ospalá, z obou stran vycházela i z toho, že oba týmy vycházely z nějaké zajištěné obrany. My jsme se těžko dostávali do noha, do tempa, což bylo rozhodující v první třetině. Soupeř odskočil po dvou našich chybách na 3-1, nedal. My jsme dali 3-2 a od té chvíle víceméně bylo jedno družstvo na hřišti. My jsme do nich tlačili. Nějakým způsobem odolávali, ale postupně jsme to dokázali přetočit i góly a myslím si, že po zásluze dneska po dlouhé době jsme na tom hřišti byli na balonku lepší, byli jsme aktivnější i bez něj, takže nakonec rezultát 3 góly pro nás. V tomto utkání bylo hodně nepřesností, Otrokovice vlastně mohli zvednout utkání na 4-1, každopádně minuli, vy jste v zápěti dali gól, byl to ten okamžik, který vás dostal zpátky do hry? Jo, tak určitě, my jsme se nadechovali nějakému náboru za stavu 3-1, byly tam dobré situace, víceméně jsme od té druhé třetiny začali víc tlačit, ale jak říkáte, přišla jedna situace, dvě situace špatně, 3-1, čtvrtá špatná a klíčový okamžik za mě zápasu, ve chvíli, kdyby to bylo 4-1, tak soupeř se trošku víc uklidní, přece jen ty dva góly jsou ještě na dostřel ve florbale, my jsme snížili a tím jsme naopak my dostali ten vítr do kapes a hrálo se nám dobře. Díky. Otrokovice v dnešním utkání byli od začátku ve vedení, vedli vlastně 3-1. Každopádně potom přišla chyba od Petra Nehily, který přestřelil branku. V zápěti Otrokovice dostali. Byl to ten zlomový moment? Tak zlomový to určitě byl, protože jsme se chtěli na tvrdo předu a nějak se nám to nedařilo zakončit a soupeři se dařilo dávat breaku goly a využili toho a otočili utkání. Díky. Otrokovice ztratili vedení ze 3-1 vlastně na konečný výsledek ve prospěch hat-tricku. Došly Otrokovicím síly? Myslím si, že síly nedošly, spíš to bylo zase v hlavě. Tam byl můj moment, zase jsme dali 3-1, nebo 3-2 dokonce, zase jsme měli šanci. Tady jsme tam břevno a z toho jsme nedostali, ne až dostaneš, a bylo to 3-3. A zase spadli jsme hlavama úplně někam dolů, když si něco říkáme, že to bude odpovědnost, trpělivost. Bohužel se nám nedaří navázat na to, aby jsme to vedení udrželi a na tom pracovali a věřili tomu, že to přijde. No, podle mě máme strach pořád, že ten zápas můžeme prohrát a my si tím pánem si ho prohráme. Otrokovice mají slabé třetí třetiny. Chystá se nějaká změna? Jak říkám, prostě myslím si, že to je hlavně o hlavách těch hráčů. A v slabé třetiny přesně tak, jak Hedrik čekal do poslední třetiny, bylo to vyčkáváno, to se dalo čekat. My jsme vedli a oni prostě dali do toho úplně všechno a otočili to. Bohužel my jsme vypadli v hlavách a to nastalo 3 body. Díky. Prosím.